Packwall, tak trochu jiná stavební deska. Pokud jste stejný jako já a potřebujete pochopit podstatu všeho, života, toho, proč váš muž nedává ponožky do špíny, proč Slavia už dlouho nevyhrála titul a podstatu Packwallu samozřejmě, vraťte se k prvnímu videu. Díky, že jste si pustili další video s Packwallem. Kdybych to bývala dala na Hero, tak už z toho mám slušnou výplatu, ale takhle jsem moc ráda, že se díváte a sledovat můžete i další video, kde si budu plnit sny. Víte, jak to je? Jsou holky, které od malička sní o tom, že chtějí být modelky. Já jsem nevyrostla, takže střízlivě uvažuji o tom, že budu užitečná jako hodinová manželka. A to právě v tomhle videu. Slyšel jsem, že prý chcete být hodinová manželka. No, ráda bych si to vyzkoušela. Tak si to pojďme rovnou vyzkoušet. Tady máme klasickou vodou ředitelnou barvu, molitanový váleček OK. a klasická vanička na natírání. Dobře, tak já si pro jistotu tady sepnu vlasy. A teď už já sama, jo? Vy mi tady budete jenom radit jako Wikipedie. Takže vezmu tohle, naleju to sem. Nalejeme si trošku do vaničky, ano. Nalejeme si čisté barvy, přátelé. Tak, takhle to tady osuším. Takhle. A teď to normálně Teď natřu. to normálně natřete, jako když malujete zeď. Normálně, jako když maluju zeď, to dělám každý den 5krát. Tohle dělá hodinová manželka. To je dost jednoduchá práce teda. A teď, když jsem to takhle natřela, tak se to dá dát kam? Nebo k čemu to slouží, když je to takhle natřený? Slouží to jako třeba alternativa police, dvířka, bouda pro psy, jak jsem povídal. Tohle všechno, jo? Teď jsem to Tohle jenom všechno. natřela a prostě už je to hotové jako... Teď je to hotový. To půjde. Dobrý. Co jste si pro mě připravil teď? Tak, teď jsem si pro vás připravil jeden takový nejtypičtější tip toho, jak se dokončuje naše deska. Ano. A to znamená, vezmeme si lepidlo, perlinkovou síť a natáhneme naši desku do lepidla a do sítě takzvaně. Jo, tak teď ještě jenom pro mě, jestli to můžete přeložit, jo? Jo. To, co tady vidím, je Malta. Vy tomu říkáte lepidlo. Je to tak? Přesně tak. Takže Malta je lepidlo. Ano. Super. Dobře, Bez vad, co je perlenka? Shodneme se. Perlinka je tadyhle síť, ta se vždycky dává na zeď, aby to nepadlo. Dobře, takže to je, to už jsem někde viděla. No, a teďkon já to na to musím nějak jako natáhnout, Tak. aby to tam drželo. Kytnete si tam lžící tu maltu, Jasně. lepidlo, Na co? na tu desku. Kit, normálně. No, to tam, no takhle stačí, no se tam jakoby klepněte, takhle, no. Já tohle jsem viděla ve videu. Na sociálních sítích jsem to viděla, jak to lidi dělají. Tím hřebínkem Jo, to jsem viděla, no. Udělat, aby to bylo všude hnědý. Jo, super. Od toho lepidla. Jsem dobrá? Jste dobrá? Jako vypadá to dobře teďkon? Jo, to už by šlo. Tak princip je úplně jednoduchý. Teď tam jakoby plácnete. Teď tím hladkým, tak jak se jezdá tím hřebenem, tak to tam jakoby zamáčknete. Doufám, že mě zaměstnáte. To jsem neudělala já tohle. Ne, to už tam bylo. Avšak dá se to opravit. A jak? Obyčejným tmelením. Dobře. Pro vás obyčejný, pro mě to je, kdybych tady měla čerstvý sejra a měla bych s ním něco dělat. Takže co s ním budu dělat? Takhle to naberu. Takhle si to vemete, namačkáte to do té dírky a pak to stáhnete úplně do roviny. Takhle, jo? Takhle, tak, přesně tak. To jsme měli dělat na začátek, to je nejjednodušší. Tak, teď si to otřu. Teď si to otřete a úplně to stáhněte co nejvíc do roviny. No ale tady je to takový jako nerovný, tady z toho jako vyčnívá to se potom nějak upiluje. To se pak musí přebrousit. Jo, Nejdřív takže se to vyplní, tohle je všechno, co jsem teď udělala a to stačí. A teď to stačí. musím nechat zaschnout teď se to a musí pak to nechat budu zaschnout brousit. A pak se to přebrousí. Skvělý. Takže to máme za sebou jako 3 úpravy, které jsem zvládla. Teď tady bude pracovat čas, jo? A pak jsou tady ještě další, tady ty úpravy, které vlastně jsme některý dělali a některý ne. Tady je ta perlenka, do toho zasazená. Přesně tak. Tady je ta barva. Tady je barva. Tady to je omítka normální, nebo co to je? To je vnitřní štuk. Vnitřní štuk. Vnitřní štuk. Tohle to je omítka venkovní Nítka venkovní. a tam to je tapeta. Tapeta. Jasně. A tamhle za váma, tam jsou dlaždičky. Tam jsou klasické obkladačky dlaždičky. To na tom normálně drží. To na to normálně drží. Normálně tím obkládáme.
Ty, ono tam fakt drží. Aha. Pěkný. No tak teď už vím, jak na to, tak to můžu normálně dělat, ne? Zaměstnáte mě, že jo? Půjde, že jo? Celkem mám to šlo? Že jo? Já si myslím, že je mě škoda na to moderování, že bych mohla dělat manuální práci. Vyloženě moje parketa, teda moje vomítka třeba, nebo něco takového. Na první dobrou? To bylo dobrý. Dík. Jestli jste jako malí milovali Lego a později sestavovali podle návodů komody z jiný severský země, tak český ekologický desky Packwall jsou přímo pro vás. A co všechno se z nich dá vytvořit? Na to se můžete podívat tady.